Nacházíme v Sorge Tuka, kde jsme dneska otevřeli další sbírkovou školu. Škola bude sloužit pro 250 dětí, které jsou tady teďko se mnou. A zároveň jsme do školy dali učebnice, lavice, tabule, sběrače vody a postavili jsme nové záchody. Je to dneska úplně skvělá událost, všichni tady mají velkou radost, akorát jsou teďka trochu nervózní z toho, že je natáčím.